podnětů k psaní této rozpravy bylo několik. Na fakultě filozofické univerzity Karlovy jsem strávil od roku 1949. Ony turbulence, které tady byly v onom období, kterému se také říká komunistický experiment, a člověk stáru zvažuje, co vlastně prožíval, co to byly ony žité dějiny a jak sám sebe v nich reflektovat. Protože jsem profesí historik, věnoval jsem dějinám filozofické fakulty řadu času, studoval jsem je a v roce 1984 mi vyšla z práce stručné dějiny Filozofické fakulty Univerzity Karlovy, kterou jsem ukončil rokem 1948, a to z několika důvodů. Jednak dějiny po roce 1948 ani dobře psát nešly, nebo respektive nedali by se publikovat tak, jak bych je mohl napsat. A jednak jsem je psát ani nechtěl i z těch důvodů, že jsem neměl stále tady dost přístupných pramenů, poněvadž ty prameny z toho předchozího období od roku 1948 do toho počátku 80. let mně nebyly přístupné, zejména úřední prameny, a u ostatních to bylo také velmi obtížné. A to jsem si uvědomoval, že jsem dlužen vlastně napsat ne dějiny fakulty, ale dějiny lidí, dějiny osob, ať už pedagogů nebo studentů, kteří tu prožívali ony žité dějiny, které jsem s nimi prožíval já, a to je právě ono období od roku 1948. Proto jsem shromažďoval, pokud to bylo možné, ať už tak v oblasti, které se dnes říká oral history, anebo z dostupných pramenů, které nebyly uzavřeny, doklady, prameny k tomu, že jednou snad, dá-li Bůh, to napíšu. No. Naléhavý podnět k sepsání rozpravy mi dala takzvaná sametová revoluce, prožívaná spolu se studenty na fakultě. Ona doba vskutku euforická si přímo vyžadovala, aby byla zachována v historické paměti. To jsme si uvědomovali, když jsem se studenty archivnictví víceméně zabavovali fondy, tedy písemné fondy, ať už kádrového oddělení, tehdejšího kádrového oddělení fakulty, anebo oddělení fakultního sekretariátu Komunistické strany Československa. A tehdy, pokud jako to bylo v té době ještě ne zcela legální, tak to potají, jak si archiv Univerzity Karlovy odvezl do venkovního depozitáře do Lešetic, kde se tyto fondy uchovaly. To bylo vlastně také mně k dobru v tom smyslu, že jsem měl jednu část, a to písemné prameny poměrně důležité povahy, poněvadž vedle těch úředních erárních pramenů, tedy pramenů děkanátu fakulty, tu byly fondy, které
se na mnoze na jiných fakultách nedochovaly, protože tyto fondy se víceméně rozdaly těm, co se týče kádrového oddělení, jichž se týkaly, poněvadž tehdy řada lidí si skutečně přála, aby nebyla zachována víceméně paměť té doby. Ať už z jakýchkoliv důvodů, tady ti lidé, to jsou lidé, kteří si velmi vážím, kterými pak dokonce přišli říci, že jsem udělal velmi špatně, že jsem kádrové oddělení víceméně zachoval, poněvadž každý se sebe stylizoval v oné době, každý se stylizoval na té fakultě. A lidé, jak říkám, velmi slušní, mě potom i to vytýkali, že jsem... No, pokud je o oddělení onoho sekretariátu KSČ, no tak tam samozřejmě byla před tím, jak jsme zjistili, provedena určitá skartace, ovšem ne aspoň do té míry, jako v jiných státních fondech, které by pro nás bývaly také užitečné. No a tady tedy jsem považoval za svou morální povinnost, abych těch 25 let, které uběhly od té doby, než byla, do té doby, než byla vydána tato rozprava, tak abych těch fondů využil. Samozřejmě, že jsem k tomu potřeboval svědectví těch, kteří to prožívali stejně tak na té fakultě. Tady mě velmi pomohla manželka, poněvadž ona vlastně to prožívala studentská léta v jiném období, než jsem je prožíval já. A mohl jsem konfrontovat její paměti nebo její výpovědi a reflexe se svými, stejně jako řada dalších kolegů mladších, kteří velmi ochotně mi poskytli své pamětní zápisy a někteří i deníkové záznamy, které jsou zvlášť užitečné. Musíme si uvědomit, že paměti jsou většinou, ať už orálně, tedy ústně podávány, anebo sepsány s určitou dobou opožděně. To je ex post, kdy každý se snaží sebe stylizovat, tomu se člověk nevyhne. A i historik má dost co dělat, aby psal skutečně sine ira et studio, aby se oprostil od té sebereflexe a prožívání svého pod tím tlakem analýzy, objektivní analýzy pramenů, ať už úředních nebo jiné povahy, včetně o něch orálních. No a to ostatní, jak to dopadlo nebo nedopadlo, musí jaksi učinit a posoudit, učinit dojem a posoudit čtenář sám. Deník je psaný bezprostředně, čili nemá ten časový odstup, ano. Neví, jak to dopadne. Píše-li paměti po určitém čase, píše je tak, že už sám se chce sebe stylizovat před tím, kdo bude číst paměti. Ten deník, ať už ho píše proto, že to chce, aby jednou bylo čteno, anebo si to opravdu píše jenom, aby, až bude psát paměti, aby měl nějaké podklady dat a podobně, tak tam ještě neví, jak to dopadne. Kdežto paměti se píší ex post, kdy je zřejmé, že to nějak dopadlo. A podle toho, jak to dopadlo, samozřejmě je snaha všechny paměti, které vyšly po roce 1990, jsou sebestylizací a bylo zajímavé, vyšlo jich hodně, které jsem užíval, a bylo zajímavé tedy je konfrontovat
prameny jinými, ať už úředními, nebo o němi deníkovými. A samozřejmě do toho bylo zase zajímavé vložit tu oral historii. To se nepovede každému, jakoby zůstat na té pozici na fakultě po takovou dlouhou dobu. Jak se vám to vlastně povedlo, nebo jak jste kličkoval, nekličkoval, jak jste vlastně... No, podívejte se. V té rozpravě je vlastně obsaženo moje krédo. To krédo vychází ze studia, mého studia, dokonce středověkých dějin, kde jsme měli jednu velkou osobnost. A tou osobností, jak později studentům v roce 1910 připomněl Masaryk, byl Petr Chelčický. To je osobnost, která přesahuje nejen národní rámce, ale to je velká osobnost evropská. Petr Chelčický totiž žil sám ve velmi složité době. Byla to doba revoluční. Byla to doba jednak krize sociální, společenské, velké, hluboké sociální krize, a byla to doba revoluce, sociální revoluce. A on v této revoluci nebyl ten, který by se chápal moci, poněvadž v každé revoluci, a to jako je už dáno revoluci, jsou lidé, kteří do toho jdou pro určitou ideu, pro svou vizi lepšího. Zda je to skutečně lepší z hlediska lidstva, z hlediska tedy obecné lidskosti, to je sporné. Ale ti lidé do revoluce jdou s takovým elánem, že o něco půjde a ta společnost bude lepší. Ale jsou tu lidé, kterým je dáno, že mají ambice mocenské, to prosím nemůžeme nikomu vzít. A tito lidé, kteří mají ambice mocenské, často, nechci říct, zneužijí oné ideje, která bývá dobrá, ale jednoduše k vlastnímu prospěchu, ať už mocenskému, nebo, abych řekl, fiskálnímu, ekonomickému, té revoluce využijí. Chelčický žil stranou. Nešel ani s božími bojovníky dobývat kláštery a loupit. Nešel ani s tím panstvem, které koukalo zabrat královské a církevní statky a tak dále. A postavil se na rovinu boje duchovního. To znamená, on ve svých spisech v podstatě říká to, co platí a to, co je platné, co postihli i Masaryk, když to 1910 přednášel studentům. Člověče, jednej tak, jak je to přiměřené situaci a jak jednat můžeš, aby si jednak dostal svému svědomí a jednak neubližoval těm, choval se ke svým bližním tak, jak si přeješ, aby oni se chovali k tobě. To je v podstatě krédo Chelčického. On říká, s něčím v této dané společnosti nehneš hlavou proti zdi. Pokud s tím nehneš takto, zachovej pasivní rezistenci. To jest, nepodporuj to, co ti svědomí říká, že je zlo. Tudíž
trp zlo, poněvadž někdy je to nezbytné. Tomu zlu se nevyhneš. Ale vědomě nepodporuj něco, co víš, že není z hlediska lidského, a on tam říká boje duchovního. Prosím, ten boj duchovní si můžete vysvětlit, ať už v tom jeho křesťanském pojetí, nebo v jakémkoliv etickém pojetí. Pač duchovní boj není jen boj křesťanů, i lidé, kteří, dejme tomu, neuznávají nebo nevyznávají křesťanskou žádnou víru, jsou ateisté a tak dále, tak musí si zachovat nějaký etický kodex. Něco, co je dáno lidskostí, a k této lidskosti člověk dospívá vzdělaností. To je další věc, kterou také ten chelčický, on to byl člověk prostý, ale vzdělaný. On se snažil vzdělaností dospět k tomu poznání. A jestliže dneska v našich krizích má nějakou funkci vzdělanost, tak je to především v onom kulturné kultivaci občanské společnosti, aby ta občanská společnost poznala tyto zásady. Tady se samozřejmě odbočují, ale toto je to, co jsem závěrem své rozpravy vlastně chtěl říci, že ti filozofové dělají revoluci. Oni se často mýlili, pač beru to od té revoluce ducha, kterou začal ten osvícenský duch, ať už od Kanta přes Schellinga a tak dále, což potom Hegel jaksi proměnil, a pak teprve se to dostalo do těch rovin mocensko-politických, kde už každá filozofie se dá zneužít. Ale toto je, ptáte-li se, jak člověk mohl přežít. Jenom ta představa. Ano, trp zlo, tím nevyhneš, ale snaž se aspoň ve všech možných situacích nepodpořit to, co považuješ za zlo, což je pojem velmi relativní, ale dá se filozoficky, se dá, pokud člověk vychází i z oněch osvícenců, kteří trošku tu duchovní stránku kultivace ducha na úkor rozumu, poněkud na úkor toho racionálního, poněkud jako uložili stranou, a to zcela ukládá stranou postmoderna. Pač ta postmoderna například neuznává ty symbolické významy duchovní kultury, že? Nebo aspoň si je snaží vytvářet jinak. Ty tradiční symbolické duchovní kulturní hodnoty a tak dále, ale osvícenství tím racionalismem také už vlastně ten kulturní duchovní kodex jak si dalo jako vedlejší na úkor toho ratio, to jest rozumem můžeš vše poznat a všeho docílit. Ono bohužel jak si to u lidstva tak není. Ty duchovní hodnoty jsou velmi vážené proto, jak v dnešní době víme, a v každých krizových dobách si to lidé uvědomovali, že ony duchovní hodnoty jsou tím, co by mělo být především na zřeteli při lidské odpovědnosti a svědomí.